Frekvenci 1 právě teď začíná presklub a naším dnešním hostem je poslanec za sociální demokracii a také stínový ministr kultury, pan Vítězslav Jandák. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore. Zatím stínový ministr. Čert nikdy nespí. No ne, tak mluví se údajně v kuloárech sociální demokracie o tom, že vy byste měl zůstat stínovým ministrem. Tlačí se na mě Ringoček hrozným způsobem. Jo? Já se směju, ne, nikdy nemáte jistý, jestli budete nebo nebudete a hlavně nikdy nemáte jistý, že i když budete, že opravdu budete. Takže to je složité v politice, protože může nastat koaliční vláda a určitě se vždycky dávají ty nesilová ministerstva, takže uvidíme. Dobře, a pojďme tady, když už jsme u stínové vlády, ano, kde mají proběhnout velké změny uvnitř sociální demokracie a možná impulzem byl nešťastný výrok pana vašeho kolegy, pana Mládka na sjezdu, tak co jste na to říkal, pane poslanče, v okamžiku, kde... Víte, byl jsem šokován... Nechte mě dokončit otázku. Odpusťte, já jsem myslel, toto je otázka, pane Co jste říkal na to, no, abychom připomněli posluchačům, ano, co tam, ano, bylo, ano, řečeno. Ano, přesně. O tom, že někteří podnikatelé jsou paraziti. Živnostníci jsou paraziti. Já si myslím, že ještě daleko víc šokovalo jeho druhé prohlášení a to je od nástupu do penze 5 let do smrti. Jestli si na to nespomínáte. To bylo další šokující, že ten život je na 5 let, takže já si myslím, že to bylo velmi nešťastné a já si to neumím vysvětlit, protože vlastně tam nebyla ani nějak bouřlivá atmosféra, odsuzující atmosféra, skandující. Ne, tam prostě byl klid a každý tam vystoupil, kdo chtěl, bylo ještě 40 dalších lidí. Proč to řekli, já nevím. Já skutečně nevím, protože nikdy ani předseda o tom nemluvil a předseda to hned druhý den absolutně dementoval, že ten názor pana kolegy Mládka a nikoliv jaksi sociální demokracie. Takže nemohu to pochopit, nemohu to pochopit. Tak to říká Slávek Jandák v presklubu na Frekvenci 1. Presklub Frekvence 1. Posloucháte Presklub na Frekvenci 1 a naším hostem je Vítězslav Jandák, poslanec za sociální demokracii. Jaká je vlastně teď nálada uvnitř sociální demokracie? Sjezd relativně dopadl dobře. Ano, já si myslím, že nevybuchla atomová bomba, kterou mnoho novinářů čekalo, takže proběhl klidně. Já jsem to nazval nuda v Ostravě. No ale mám pocit, že ta nálada je taková rozpočitá uvnitř sociální demokracie, jenom z toho, co vím. Tak zkuste nám to, pane poslanče. Já si myslím, že není rozpačitá. Tak pozor, nebylo tam odpovězeno na několik jaksi otázek do budoucna. Samozřejmě to je budoucnost Dienstbiera, který si to poplet absolutně sám. Tak na to bylo odpovězeno, nezapisem. No na to bylo odpovězeno, jasně. Dobře, ale uvidíme dál. Samozřejmě teď přece tímhle sjezdem nekončí život sociální demokracie. Máme za 2 roky další sjezd, kde se bude převolovat všechno. Takže to byla první věc a druhá věc byla, a to byly právě jaksi tlaky od některých poslanců, abychom dávali konkrétní recepty na konkrétní věci, které se v této zemi dějou. Takže na to zase moc času taky nebylo. Z toho byla určitá rozpačitost a potom samozřejmě situace, v které jsme, kdy nevíme, jestli volby budou za rok a čtvrt, nebo budou zítra nebo pozítří. Že se může stát, že Mirek Kalousek v podstatě s tím řachne a volby budou do 2 měsíců. Takže to je všechno odraz i na, ten, na, vám, tu, na to klima vůbec, v sociální demokracii. Pane Jandáku, teď vám vůbec nerozumím. V čem mi nerozumíte, pane redaktore? V tom vyjádření, že by Mirek Kalousek, tedy pan Kalousek, ano, měl s něčím řachnout za 2 měsíce. Měl určitě, samozřejmě, protože má dost vysoký preference na to, aby v podstatě dneska porazil svého největšího soupeře, a to není sociální demokracie, ale ODS. A proč by to dělal teď? No ne, protože teď má ty preference ještě stoupající. A samozřejmě ty začnou v polovině roku, až prostě nastoupí další zákony, které vymyslela tato vláda, tak samozřejmě ty preference budou klesat. A každý politik sleduje, jaké má ta strana preference. Takže v tomto momentu by bylo výhodné pro TOP 09, kdyby došlo prosím k pádu vlády. Vás, jak by to technicky udělal? Velice jednoduše. Odejde z vlády. S tím, že ODS mu brání v jeho dobrých a zdravých reformách. A vy nevidíte důvody, které tam jsou? Vy vidíte, že je tam prostě báječná atmosféra v koalici? Vůbec ne. Ale tam se řežou o 106. To jo, ale vidím, no, co všechno už spolu přeskákali chlapci v koalici. Už vidím, na čem všem se museli za poslední, řekněme, 2 nebo 3 roky domluvit. Ano. ODS a TOP 09 a to je přece drží pohromadě. Neříkejte, že ne. Já si myslím, že bližší košile než kabát. A samozřejmě už když vám zbývá rok a něco do konce volebního období a před vámi jsou další 4 roky, cyklus se opakuje, tak tam, když on uvidí určitou perspektivu, tak může udělat to, co jsem řekl já. Samozřejmě jsem s ním o tom nemluvil, ale mám pocit, že by to moudrý politik této pravicové strany
určitě udělal. Takže teoretický sled událostí by byl takový, že by vlastně Topka nakonec schodila vládu? Odešla by z vlády, a to znamená pád vlády, to je logický. V tu chvíli by byly nové volby a když by to, řekněme, bylo během 2 měsíců... Musí to být během 2 měsíců, protože my jsme přijali jaksi novelu zákona, kdy dříve to bylo do 3 měsíců, teď je to do 2 měsíců. Takže v květnu, v červnu by mohly být klidně volby. To jde tak rychle? Ano, to jde tak rychle dneska. A myslím si, že by to bylo výhodné i pro občany, protože strany jsou chudé, schudlé po všech těch volbách. A myslím, že lidi to mají v hlavě srovnaný, koho budou volit. Hmm. Takže myslím, že by nestála ani moc kampaň a bylo by to rychlý a jednoduchý řešení určitě. Co pro občany a co pro sociální demokracii? My jsme ale taky občané. Takže co pro sociální demokracii? Já si myslím, ne, víte... Vy jste politická strana, složená z občanů. Dneska zlobíte. Složená z občanů, samozřejmě. Zlobíte, pane... Nebo, promiňte, já jsem zapomněl, složená z politiků, to nejsou občani. Ne, jsou podle to vás, občané, jsou to ale já mluvím o politické straně. Ano, politická strana, já si myslím, že na tom jako prodělat nemůže. To není firma, pozor. No i... Prosím vás, má právní subjektivitu, není to občan, to je právní jedno. Právní subjektivit nemá odbory například. No, tak to by ještě chybělo. Dobře, tak bylo by to výhodné pro občany, pro sociální demokracii? Myslím si, že pro sociální demokracii by to tak výhodné nebylo. Protože čím bude hůř, tím to bude lepší pro sociální demokracii, to je pragmaticky. Ale myslím si, že by to bylo líp vůbec pro tuhle zem, protože by se nově rozdaly karty. Já vůbec nevím, a proč se v téhle zemi neděje to bez velkých a bombastických hořevu a lomozu. Když té vládě to nejde, tak to položím a rozdám znova karty. Ty, co je na tom? No já vím, ale kdo bude hodnotit objektivně, jestli to právě té vládě jde a nebo nejde? No to budou hodnotit určitě ne média, ale občané, kteří se s politikou vlády každý den od rána do večera setkávají. A to je všade na světě, pane redaktore. Já vím, ale nezlehčujte to, já pane to vůbec poslanče. My občané, já jdu ze sněmovny, to znamená, že jsem báječně naložen. Prosím vás, my občané, vy to dobře víte a teď mě to přijde, že si z nás, pane poslanče, děláte legraci. Ne. Protože my občané máme možnost to zhodnotit až při volbách, pane Jandáku. A ty volby, o těch mluvíme, takže když by padla vláda, tak by byly volby. Ne, vy jste řekl, že když to vládě nejde, že to má položit, že to ano, občany mají zhodnotit. A jsou volby automaticky, samozřejmě. No, a jak to může sama položit? Kdo to zhodnotí v té vládě? Řekne, nám to nejde. Vy znáte takovou vládu, přece která... Viděj, prosím vás, tato vláda má podporu 8,6% obyvatel této země. To měl i ten, jak se jmenoval za bolševiku, ten měl větší. A to jsou fakta. To jsou fakta, jsou takže průzkumy. Vidí, že jim to moc nejde. To jsou průzkumy. Ano, jsou průzkumy, ale ten Unterschied, ten rozdíl jako 38%, to je dost velký rozdíl. Pane poslanče, jak by to mohlo vypadat po těch volbách? Sociální demokracie společně s Topkou ve vládě? No to určitě ne. Já si myslím, že tahle varianta, bych řekl, velké koalice, a v tomto případě s Topkou už by to byla velká. Protože vy ODS už tak trošku mizí. Obrušujete hrany. Já, já neobrušuju hrany, vůbec já ne. Já si myslím, že v podstatě, víte, v této zemi je chyba to, že se dělají koalice vždycky před volbama. Já si myslím, že lidé mají rozhodnout, pak se mají politické strany na to podívat a sečíst si to. A říct si, s kým to můžou udělat, co jim jaksi svědomí, stanovy dovolujou, jaký jsou možnosti. Tam teprve se pak hledají možnosti. Ale u nás se to všechno předbíhá. Takže dejme těm lidem šanci, ať se lidi rozhodnou. A podle toho se zařídí jednotlivé politické strany, včetně té sociální demokracie. Dobře, a teď tedy jasná otázka, jasná odpověď. Je v této chvíli, teď v této době výhodné pro sociální demokracii, aby byly předčasné volby, ano nebo ne? Já myslím, že je to jedno. Samozřejmě to výhodnější, jedno. Budeme-li trošku političtí sadisté, tak pro nás bude výhodnější, když ta vláda bude trvat až do konce jaksi toho klasického volebního období, protože ta naštvanost lidí bude stoupat. To znamená, že já myslím, že jsme tady především pro lidi, takže bychom měli hledat modus vivendi z téhle situace a to jsou podle mě předčasné volby. Pane Jandáku, a co je vlastně horší pro vás politiky? Naštvanost lidí nebo nezájem lidí? Co je zhoubnější? Já si myslím, že zhoubnější je nezájem, ale víte, zapomínáte, že ta naštvanost už je dost velká dneska. A mohli by vybouchnout, nemyslím v Praze. Praha je trošku stát ve státě, ale jsou tady regiony, jako jsou severní Čechy, západní Čechy, kde by to mohlo explodovat do určitých sociálních bouří nebo maléru. Tam nemají lidi třeba na severu Čech už za co platit energii, elektrickou energii a podobně. Já nevím, jestli to víte, ta situace je tam dost hrozná. Nevím. No. A vy to víte? Já to vím.
tam jezdíte, jako se podívat. Byl jsem tam na pozvání kolegy Foldiny, který je poslanec za Děčínsko a tam, takže... Protože když někam takhle přijedu, třeba ano. za prací, tak já v těch městech nepozoruju nic mimořádného, že by jako třeba nesvítili neonové reklamy nebo něco, že by nebylo na energie. Já mám pocit, že ta zem se má pořád relativně dobře, ale nerozumím tomu. Vy jste řekl dobře relativně, ano. Víte, tahle zem, a to řekl jeden moudrý ekonom, tuhle řekl tady Kalousek, jako ministr financí spolehá na české úspory. To znamená, že ty opatření nejsou ještě tak fatální někdy, aby prostě lidi opravdu v kapse neměli korunu. Češi mají relativně dost velké úspory, pořád ještě. To znamená, že si šahy na ty úspory. Samozřejmě. A jednoho dne je doberou a... Jedno je doberou a bouchne to, logicky. Uh-huh. Promiňte, a do jaké míry je ta mapa České republiky, jak ona teď vypadá? Kde je to tedy nejhorší? Nejhorší jsou severní západní Čechy. Je zajímavý, že i jižní Morava na tom není dobře, co se třeba pracovních míst týče. My máme největší nezaměstnanost od roku 1933 teďka. To si taky málo kdo uvědomuje. A já si myslím, že teď malinko půjde ta nezaměstnanost dolů, protože začnou sezónní práce, ale ke konci roku opět se to zhoupne ještě víc. Je to pořád přes 600 tisíc lidí. A vemte si, to je 600 tisíc plus rodin. No a teď, když to teda bychom změřili pohledem nějaké, řekněme, celoevropského obrazu, no tak to ještě není tak hrozné pořád. No, celoevropského záleží na to, kam šáhnete v té Evropské unii nebo té Evropě na porovnání. Já si myslím, my jsme stát i velikostí a všim podobný, jako je Rakousko, jako je svým způsobem. Slovensko je menší, ale dá se říct, že to je Slovensko náš souputník, je to Belgie a jsou to tyto státy. To jsou státy, bych řekl, naší garnitury. Takže tam je ta situace poněkud jiná, zvlášť dneska na Slovensku a zvlášť dneska v Rakousku. Takže nedá se říct. My jsme jediní, k tomu neroste, ani není prognostikováno, že poroste hrubý domácí produkt. Takže jediná Česká republika. Počkejte, takže už se u nás nedá říct, že jsme na tom relativně dobře? Já si myslím, z kterého kouta se a z jaké výšky na to podíváte. Jo. Určitě jsme na tom lépe než v Rumunsku třeba. Hmm. Nebo v Bulharsku dneska. Asi. Ale myslím si, že v porovnání s těmi, s kterými bychom se měli porovnávat, na tom dobře nejsme. Ale především, co se perspektivy týče, protože všechny tyto státy, včetně Německa, včetně Slovenska, na Slovensku třeba od ledna zlevnili elektrickou energii. Asi o 5%. U nás se zvedla opět. My máme čtvrtou nejdražší elektrickou energii. A ten progres je největší. Vítězslav Jandák je hostem Presklubu na Frekvenci 1. Presklub Frekvence 1. Posloucháte Frekvenci 1 a Presklub a naším hostem je Vítězslav Jandák, poslanec za sociální demokracii a zkušený politik. Co se vlastně peče v zákulisí sociální demokracie směrem k těm předčasným volbám? Co si tak říkáte na chodbách? No, na chodbách si moc neříkáme, protože samozřejmě se budou stavět kandidátky. Od poloviny roku už začnou probíhat takzvané primárky a začnou se lidi dostávat na kandidátky. Teď je tam samozřejmě, že jsme strana, která vypadá, že by mohla mít nejlepší výsledek, takže vchod jaksi do našich sekretariátů je nacpán lidmi, který náhle prozřeli a zjistili, že jsou sociálními demokraty, takže ty a zvlášť mladí chtějí jít na kandidátky, proč ne, tak a jdou. Ale to napětí tam samozřejmě v těch lidech je, jako je to ve všech stranách. Myslím, že ještě v těch stranách, které jsou, řekl bych, v tom sešupu, je ještě větší napětí, protože tam se jich dostane méně, než jich tam bylo teď. Takže ve všech stranách je takové předpremiérové napětí. A týká se to i ostřílených kozáků, jako jste vy, pane Jandáku? Já právě nevím, jestli budu kandidovat, to říkám úplně upřímně, nevím, jestli budu kandidovat, možná, že mi tam ta strana nedá, to je taky možný, s tím musíte v politice počítat. Takže nevím, když budou jako chtět... Jako s vaší popularitou už by vás tam dobře, nedali. Ale a snad s žádným malérem zatím, takže dobrý. Ale možná, že bych ještě kandidoval a možná pak bych přešel do jaksi nějaký jiný instituce, nějaký rady a něco takového, protože už jsem starý. Už jsem starý a myslím si, že můžu té straně... Do jaký rady? No, jsou různý rady, televizní, rozhlasové. Jo, takový ty, to je takový ty. Že to by vás bavilo.
Ale víte, že jo, docela. Když jsi nějaký kmitočty někde. To ne kmitočty, to jsou zase rada telekomunikačního úřadu. Ale tohle to jsou rady, které se jak si dívají na udělování licencí, na vyváženost a podobné věci. To si myslím, že není špatný. Naopak by se měla jaksi váha těchto institucí trošku posílit, aby byla vždy zachována třeba ve zpravodajství určitá rovnováha a podobné věci. A to vás táhne? Nevím, táhne. Mě už táhne hrob v tomhle věku. Ale prosím. Hrob, síly, všechno, to mě táhne. Ale znova říkám, uvidíme. Já neříkám, brot je ještě daleko. Dobře. Brot je ještě daleko. Tak jaká je nálada uvnitř sociální demokracie? A teď se ptám, nechci říct proti, ale ve vztahu k takovým těm drobným skandálkům, jako byl třeba, jako byla věc s panem Davidem Rátem. Já si myslím, že všichni čekají, jak to dopadne, protože zatím je obviněn, nebo možná už obžalován, ale není soud, takže já se na to dívám, zatím já o tom nic nevím, ale zatím se na to dívám, že uvidíme, co nám ukáže soud. A víte, co je strašně zajímavé? My jsme skutečně, to byla rána pro tu sociální demokracii, když byl zavřený Rád. Už tam sedí přes 10 měsíců. Někteří jako senátor Novák bývali 40 milionů úplatek běhají po svobodě. Ale to je jiná věc. Mně jde spíš o to, že to byla strašná rána a bylo to před volbami krajskými a my jsme čekali, že to bude mít pro nás strašný dopad. A jak víte, vyhráli jsme ještě víc, než to bylo za Ráta třeba ve Středočeském kraji. A dokonce je zajímavý, že i komunisti tam získali daleko víc hlasů. Takže jestli to bylo myšleno, že to bude pecka sociální demokracii, nebyla. Lidi tomu nevěří. Počkejte, tam moc. Jak tomu věříte nebo nevěříte vy? Já nevím. Já vám řeknu úplně upřímně, v této zemi nevím. Já nevím. Tak počkejte, pana Ráta znáte, tak myslím. No znáte, byl to kolega, samozřejmě. Já si totiž pořád myslím a doufám, že nebyl tak blbej, jak to zatím vypadá v médiích, že by mohl být blbý, protože si myslím, že by nepotřeboval dělat takové věci, z kterých je obviňován. Nevím, já opravdu myslím, že tomuhle tomu nějak pořád nevěřím. Až uvidím rozsudek, pravoplatný rozsudek, uznám, tak řeknu ano, OK, třeba. A pak teprv bude ten velký šok. No a dá se říci, že jste třeba z té minulé doby s panem Rátem byli kamarádi? Nebo kamarádi, vyloženě nebyli jsme kolegové. Já jsem ho měl velice rád, protože to byl nesmírně inteligentní, kultivovaný člověk. Takže můžu říct, že jsem ho měl velice rád, ale že bychom se stýkali jaksi po práci nebo chodili spolu do hospody nebo někam, to ne. No a souhlasíte s tím, jak on to řeší dál, že třeba zůstává poslancem? Co byste udělal vy, kdyby nedej bože? Já si myslím, že musíme ty věci rozdělit, jak jsem řekl před chvilkou. On je pořád poslanec, protože není odsouzen. To znamená, pakliže on uzná vinu a až ji uzná, že je spravedlivě a právoplatně odsouzen, tak pak si myslím, že by neměl být poslancem. Ale do té doby zatím nikdo nic neví. Takže proč by nebyl poslancem? Fandíte mu? Já fandím tomu, aby se opravdu na povrch dostala pravda. Tomu strašně fandím. Ale u každého exponovaného člověka, ono to není dneska jenom u Ráta, vemte si, že ta sněmovna tam má pomalu tolik lidí, kteří byli zavřený, polozavřený, že to svět neviděl. No, jsem z toho trošku v šoku. Já si myslím, že do politiky se nemá jít vydělávat. Do politiky se prostě má jít, když vám rupne v hlavě a vy se prostě řeknete, já jdu sloužit. A jdete sloužit. Proto nevěřím moc třeba mladým politikům vyloženě. Protože to má být jaksi určitá zralost v tom. K tomu musíte dojít. Ale připustíte, pane poslanče, že ano. Politické strany potřebují peníze. No aby mohli fungovat. Já platím velké příspěvky, takže já jo, asi tak je potřebujou, to, ale jako od strany zatím jsem nikdy nic nepotřeboval. No ne, tak říká se, že třeba některé politické strany mají různé takzvané černé fondy na kampaň. To je lež jako věž? To já nevím, protože kampaň se dělá z ústředí. Já jsem jeho český poslanec a byl jsem ve dvou volbách a vím, že jsme dostali z ústředí nějaké peníze a ostatní, tu výzdobu v uvozovkách, která byla, ta se platila z centra, takže já jsem žádný peníze nedostal nikdy. Já si myslím, že to je trošku zase přepísknutý. Že se to tak spíš říká. Že se to spíš říká, že všechno se dá zkontrolovat. A utáhne se to z těch příspěvků, ne? No tak víte, já třeba platím 50 tisíc ročně příspěvek. Takže pozor, a to je každý poslanec. A takže potom sociální demokracie
pronajímá Lidovej dům, takže z toho jsou peníze. Já tam a nevidím, že bychom žili nějak rozmařile. Já ale mluvíte s nejřadovějším členem sociální demokracie. Já nemám žádnou funkci, já jsem ten nejřadovější, takže já nevím, co se na špičce děje. No tak jste ve stínové vládě. No ve stínové vládě jsem, ale stínová vláda je něco jiného, než je řekněme, jaksi centrum strany. Chybí ve vedení sociální demokracie podle vás v současné době nějaká pevná ruka? Já si myslím, že tam je. Jo? Že byste byl překvapený třeba z toho Slávka Sobotky, který za těch 6-7 let velice vyzrál, a tuhle jsem s ním mluvil asi hodinu po sjezdu a můžu vám říct, že jsem byl velice mile překvapen. To, že nekřičí, nedělá binec, nemá tolik, jak si bych řekl, třeba stařeckého temperamentu, jako mám já, tak si myslím, že to není špatný a že to má se sakra v hlavě srovnaný. A je to takový ten pevný vůdce? Já si myslím, že to je spíš ne, pevný je 100%. Protože kdyby nebyl pevný, tak by nebyl potvrzen takovým množstvím hlasů, jako na sjezdu byl. A tam na tom sjezdu se to nedá moc manipulovat. Tam je 650 lidí ve velký hale, který jdou tajně volit, takže bacha na to. To znamená, tohle získala potvrdil. Takže jo, a ten jeho způsob je takovej ten elegantní, jemnej, kultivovaný způsob. Včera jsem byl překvapený, protože si dal dokonce pivo a dal si prostě nějaký rybičky, což k němu úplně nejde, ale je, jak je vidět, normální, takže si dal tyhle věci. Ale on jede soustavně. To je člověk, který prostě tomu obětoval všechno. A mně se zdá, že to vede bez nějakých velkých erupcí, steku a podobných věcí. A ono to funguje. Dá se říci, že se sociální demokracie usmířila s Milošem Zemanem? To stoprocentně. Víte, pro mě, já jsem s Milošem se znám s ním od roku 89 a nikdy jsem s ním nepřerušil ani jako sociální demokrat prostě víceméně vztahy. Prostě pro mě to byla obrovská osobnost vždycky, když nebyl tehdy v tom 89. já ho vedl na Barrandov. Takže to nebyl žádný sociální demokrat, ale vždycky vás ohromil obrovskýma znalostma, zvláštním šarmem. Já třeba, když vidíte v televizi, jak vystupuje, tak to je o 50%, o 80% menší dopad, než když ho vidíte jako v divadle naživo, což jsme ho viděli v té Ostravě. A viděl jsem i u starších lidí, kteří tam byli poslanci, že měli slzy ve očích, takže to charisma u toho chlapa je obrovský. Na druhou stranu, jaké se napětí tam bylo cítit i s tou dobou? Bylo samozřejmě, Ježíš Maria. A to se dá říci tedy, že to je pryč? No, on to tím gestem, že podal ruku Sobotkovi a Sobotka podal jim a stvrdili to. Věříte na takové gesto? Věřím, když je před tolika lidmi. To bylo tisíce lidí. Když si to uděláte někde s prominutím v šatně, tak bych tomu nevěřil. Ale tady to bylo deklarativní. Tady to bylo jasně daný. A proč by to taky ten Miloš dělal, kdyby to necítil? Já myslím, že to ukazuje na tu jeho velkorysost, že no on to řekl přece jasně. Já děkuju sociální demokracii, že jsem si mohl 10 let odpočinout, když mě podrazil. Já si odpočala, přišel jsem pln nových sil. Takže takhle, takhle. Nevěříte na nějakou mstivost? Ne, on není mstivý člověk. To se ví. Ani Paroubek nebyl mstivý člověk. To se o těch lidech povídá vždycky a kalkuluje se a všechno, ale to nejsou mstiví lidi. A ten Miloš nepotřebujeme mstivej. Pro Krista, proč by byl, když je prezident? Vy věříte tomu, že lidem, jako je Špidla, Grosbusková, zapomněl tu prezidentskou volbu? Já si myslím, že to nezapomněl, ale je prezident a je natolik gentleman, že třeba se s těmi lidmi nebude vídat. To ano. Ale že by určitě do nich nějak šťouchal či je urážel, to si myslím, že jak ne. do toho všeho, do té mozaiky zapadá strana práv občanů? Neuvažuje se třeba o nějaké fúzi, zejména, ne, promiňte, počkejte, ano. Zejména v okamžiku, kdy zaznělo z Pražského hradu, že by měl dojít k jakémusi sjednocení levice. Samozřejmě, je to model, který kdysi vlastně začal Robert Fico na Slovensku, sjednotil to a vytvořil Smer, pomlčka sociální demokracie, že tam šla celá levice. Takže já myslím, že ten model, aby se tady sjednotil, že tady máte hodně, bych řekl, levicový stran, nakonec i Paroubkův lev je svým způsobem národní, leč trochu levicová strana, takže máte tady další strany. Tak, počkejte, levicové, teď to mám rozumět tak, že byste byl schopen sjednotit sociální demokracie a komunisty? To je otázka.
to je otázka. Vemte si, ono všade se říká, že my se přátelíme. To je největší, otázka. To je od moment. Největší, pane největší poslanče. Soupeř sociální demokracie jsou komunisti. To samé, co pro topku ODSáci. Jenom vy novináři říkáte, to je na levici a ty se musí mít rádi. Ne. V lidech, a to vám ukázal sjezd, že se nezrušilo bohumínské usnesení. V sociálních demokratech, zvlášť těch starších, je pořád zakotveno to největší nebezpečí a to jsou komunisti. My samozřejmě víme, že nebylo zrušeno bohumínské usnesení. Na druhou stranu, promiňte, pane Jandáku, vy na otázku, jestli hrozí sloučení sociální demokracie nebo sjednocení levice. S komunisty. Ne, vy jste řekl z levice. Ne, já jsem se ptal sociální demokracie a komunistů. Sjednocení levice. Ne, já jsem kladl otázku, jestli je možné, že by se nakonec sociální demokraté sjednotili s komunisty a vy jste odpověděl, to je otázka, vy jste neřekl ne. Ale to je otázka, já si dokonce myslím, že bychom jim to měli jednou vrátit, co nám udělali v 48. pohltit je. Pohltit je. I to je možné. I to se stalo třeba na Slovensku, já samozřejmě. Já se zmu Diazepam a hned... Proč si berete Diazepam? Z jakého důvodu? Tohleto? A prosím vás, jak dlouho chcete, pane redaktore? Co jste říkal třeba, když Mitterrand ve Francii udělal vládu společně s komunisty a dal jim 4 ministerský křesla? Po tomto období komunistická strana Francie skončila víceméně. Pane poslanče, srovnáváte četnické humoresky a mlčení jehňátek. Ježišmarja. To jsou opravdu dvě rozdílné věci. Komunisti ve Francii a komunisti v Čechách. Nezlobte se. Dobře, dobře. A vy chcete říct, že v podstatě tyhle ty komunisti, kterým je třeba tam 25 let a podobně, že ty dělali ty svinstva? Já si myslím, že ne. Ne, ti, kterým je 25, samozřejmě ne. Já umím počítat tam hodně, stejně jako tak vy. Tak je tam hodně. Ale když víte, oni mají relativně mladý klub. Když jsem slyšel pana Grebeníčka naposled a tak dále, tak... Asi jste zaznamenal moji reakci na paní kolegyni Semelovou a podobný, že jo? Takže ty reakce jsou velmi tvrdé, samozřejmě. Náš nepřítel jsou komunisté, že nám berou hlasy. Ale to nějaké sjednocení nevylučujete. Já vůbec do budoucna, vy jste mě do toho skočil s tím zděšením, ale já si dokonce myslím, že tady, tak jako to je víceméně v Británii, jako je to ve Spojených státech, dojde k tomu, že se tady udělají jaksi dvě seskupení, pravicové a levicové, tak to vidím do budoucna. To znamená, že jako pravice začne teď zcela logicky mít tendence, aby se spojovala, tak se začne spojovat levice. Na Slovensku to proběhlo a nikdo není v šoku, nic se neděje, zatím nestaví koncentráky, takže všechno je zdá se OK. Tak zase protože víte, jako víte, no dobře, mně někdy připadá ten strach z komunistů, jak si trošku umělej. Vemte si, že v té době, kdy tu byli komunisti, tady existoval nějaký Sovětský svaz, byla tady nějaká Varšavská dohoda. My dneska jsme tak jistě, díky tomu, že jsme v bezpečnostních složkách světových, jako je NATO, jsme v Evropské unii, že tady ty komunisti, i kdyby vyhráli, tak nemají vůbec šanci, aby udělali jakoukoliv lumpárnu. Víte? Ale hlavně nevím. Si z nich... Hlavně nevím, si ale z vy nich, to asi víte. Ne, samozřejmě to nejde, protože to je taky štěno, že to nejde. Víte, ale nedělejme z nich pořád, neodstrkujme je. Podívejte se, jaký výsledek, dneska jsou na druhém místě. A lidi řeknou, oni nic neudělali, oni jsou, no co, nic tak. Neudělali. Víte, ty se měli zrušit v roce 89, to jsem říkal, v roce 90 zrušit a rozpustit komunistickou stranu. Tak už jsem vás trošku nastartoval, už je to dobře. Ne, takhle to mělo být, ale nezlobte se, tehdejší představitelé to neudělali, no tak teď ji tady mají. Tak, pane Jandáku, poslední věc, nezahrajte si ve filmu v nejbližší době, není nějaká nabídka? Ale nabídky by byly, ale kdy to máte dělat? Víte, ono, já nejsem senátor, ne, já nejsem senátor. Kdybych byl senátor, tak vím, že budu zasedat 3-4 dny v měsíci. Jsem jenom pitomej poslanec, to znamená, že jste v podstatě... Teď jsme skončili, v úterý začínáme znova a jedeme příští týden a přes příští týden je zase zasedání. A chodí nabídky tak, na role? Ale víte, že chodí. A přečtu si to aspoň, nebo to přečtu si, ne, přečtu něco si přečtu a je mi smutno. Takže jsem třeba točil loni jeden film, povídku jsem točil a to bylo po sobotách, po nedělích a bylo to děsivý pro mý kolegy, protože skutečně jindy ten čas nebyl. Takže takhle. Pane poslanče Jandáku, děkujeme za to, že jste přišel na Frekvenci. Já taky děkuji, že jste mě nenafackoval. Děkuji vám moc. No ne, vy mě. Ne, já vám já si beru Diazepam. Proč vy mě teď tady jako... Já si ho vím, až odjedu. Mějte se hezky a nashledanou. Vy taky děkuji vám, nashledanou. Hostem Press klubu byl Vítězslav Jandák, poslanec za sociální demokracie. Teď nás čekají zprávy.